Zdravím, já jsem Superkrvaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Máme tu mapu Karelia a já se nacházím v osmičkovém stíhači tanků britské linie AT-15. Je to ta klasická heavinová, těžce opancéřovaná linie, heavinová opravdu ve smyslu tloušťky pancíře, kdy pancíř je opravdu silnou stránkou tohoto stroje, samozřejmě na úkor mobility, což vidíte. Ujíždí mi dokonce taková KV-5, Isuna, o Jacksonovi nemluvě. Opravdu všichni mi ujedou, právě protože tím terénem AT-15 jede těch 19-20 km za hodinu a více si prostě dovolit nemůže. Co si ale dovolit může a musí hlavně v takovém matchmakingu, který je v podstatě vyrovnaný a je jasné, že ten, kdo v téhle bitvě bude dělat největší problémy, je samozřejmě nepřátelská osmičková těžká IS-6, co by Unicum hráč. To znamená, že od takového je potřeba se také náležitě postarat. Ale nejprve musíme vyčistit cestu směrem vpřed. Dělo na tomhletom stíhači tanků je opravdu famózní, nabíjíte, jak vidíte, se 100% posádkou, nabijákem a ventilací za 4,31 vteřiny s průbojností 226, tuším, milimetrů a alfou tedy jenom 230. Ale vzhledem k té rychlopalnosti je vaše DPM neboli poškození za minutu velmi dobré. KV-4 je naúhlována, přece jenom je to velmi dobře, nebo velmi těžce opancéřovaný osmičkový sovětský těžký tank. A tak je potřeba, když už takto pálit na to přední kolečko, tam to prochází, jakmile trošičku přeměřím, to už bylo moc dopředu, ale přesto to prošlo, tak s tou penetrací nemusím ani používat goldy a jednoduše KV-4 propálím. Ale opravdu výhoda, tady to aspoň vidíte, netrefím jednou, netrefím po druhé, nebo spíš nepenetruji a zkouším to, zkouším a nakonec v podstatě jsem KV-4 sebral 1000 HPček, takže jsem se postaral o tenhle ten osmičkový tank, nebo o to osmičkové nebezpečí. Jedem dále. S AT-15 v takovémto matchmakingu jednoduše musíte nastavit ten svůj pancíř, který pochopitelně, když jste top tier, tak je velmi dobrý, velmi užitečný. Pochopitelně, že když už se když nastoupíte do devítkové bitky, nebo nejdej bože do desítkové, no tak tam už ten váš pancíř v podstatě neznamená vůbec nic, protože ty děla všechna mají penetraci 230, 240, 250 mm se základní municí, na to už z goldy, a tam už v podstatě vás mohou střílet kamkoliv a prostřelí vás. Jinak ty weak spoty jsou samozřejmě známé, je to ta kopulka, tamhle ten kulomet a tak dále. V podstatě tady v tomhletom, kdo se o to by chtěl blíže zajímat, tak ho odkáží na svou recenzi na AT-15. Odkaz na tuto recenzi naleznete v popisku tohoto videa, takže můžete se i po shlédnutí replay podívat i na samotnou recenzi, kde v podstatě ten pancíř a jeho spolehlivost, případně nespolehlivost, podrobněji rozebírám. Mám zatím první kill, tu KV-4, IMXO jsem tady načal, nakonec nebude ani potřeba jej dodělat, Borsik se o něj postaral, bohužel lehká 59-16 se postarala o našeho Borsiga a teď v podstatě nastává ta kritická chvíle. Co tady máme? Máme tady 59-16, velmi pohyblivého skauta, který je na plném životě. Je tady KV-5, která už má jenom 39 HPček, takže už v podstatě 1,5 krokem je směrem ke smrti. No a nahoře je právě IS-6, fialový to hráč, o kterém nevím tedy teďka, kolik má životů, ale moc jich také mít nebude. A ještě je tam někde Tigr, který bude snad také na ránu.
Já jsem ovšem v nevýhodné pozici pod kopcem a za další nemám otočnou věž, jak jste si samozřejmě mohli všimnout. Ale ten náměr do stran má tohleto dělo nebo tohleto TDčko a toto dělo velmi dobré, takže snad bych se i z toho mohl vyvlíknout. Důležité je postarat se nejprve o skauta, který by mě mohl detraknout a samozřejmě pak pro ty heviny na kopci není problém mě zničit. Takže i za cenu toho, že by mi soupeř naložil, si jdu pro v podstatě skauta. Jenom si tady ještě ověřím, jestli náhodou na kopci nebudou útočit ty nepřátelské heviny, jenže oni se určitě věnují tam směrem z toho balkonu našim spojencům někde na tom C3 a D3, kde tam bojují a dělají chybu, že si nevšímají AT-15. A to proto, že 59-16 sice pro mě není na ránu, dokonce ani na dvě rány. To bych musel dát opravdu famózní nadprůměry. Ale i tak, stihnul jsem jí dát dvakrát, teď už je pro KV5. Pro KV5 snad na rychlé vyřízení. IS-6 vykoukla, podívejte se, dala mi to do pásu nakonec. Chtěla jenom vykouknout a vystřelit. Nevyplatilo se, protože tohleto dělo, kromě toho, že nabíjí velmi rychle, má velmi pěknou penetraci, tak velmi rychle zaměřuje. V podstatě ten kruh se vám téměř nerozměří. Souvisí to také s tím, že samozřejmě ten stíhač tanku je pomalý, takže s tím rozměřením to není právě nějaké problematické. Tiger dělá ale velkou chybu, vykukuje na AT-15 a to se nevyplácí stejně jako té IS-6, protože máte rychle doměřeno a i když jste předtím vystřelili, tak máte rychle nabitu. Tváří v tvář tomuhle stíhači tanku, to opravdu není dobrá kombinace, nebo není dobré rozhodnutí. Vy musíte na tento stíhač tanku buď to z velké dálky, anebo ze strany, případně ho treknout a obět si ho, což ale v případě Tigra moc dobře nešlo. Daleko větší problémy bych měl, kdyby ten Tigr byl nahoře a já se za ním vydal. Kdyby to zahrál chytře, mohl by mě objet, já bych si například myslel, že je stále na kopci, mohl by mě objet, detraknout a si ho v podstatě velmi kvalitním dělem, hlavně které na heavinu velmi rychle nabíjí, tak by mě v podstatě mohl zničit i s těmi pár HPčky, které mu zbývaly. Naštěstí nahoře, nebo na té dvojkové, trojkové lajně to naši relativně dobře zvládli. Už tam zbývá Tiger P, ovšem někde se skrývá ještě Artina, předpokládám, že tady někde na bázi. A dále Tiger a Ferdinand. Já jsem žádal Sučko, které je tam na tom balkonu na H6, aby se vydal se mnou na nepřátelskou bázi. Jednoduše proto, protože, jak už jsem zmínil, AT-15 nedisponuje otočnou věží a je také potřeba jezdit v tandemu a nějakým způsobem se prostě jistit, protože opravdu obět mě může téměř kdokoliv. Zvláště Tigr si mě může opravdu vychutnat, když bude na plných HPčkách, což pravděpodobně Tigr bude. Ferdinand tamhle vyčuhuje, to vůbec pro toto dělo není žádný problém. Jednou mu dám, po druhé mu dám a dodělá ho T-34. Opravdu ta alfa je nízká, to ano, ale ta rychlopalnost to vynahrazuje. Navíc když máte pancíř, který funguje, ovšem upozorňuji ne vždycky, což se možná za chviličku ukáže, tak můžete si dovolit déle se trvat na očích vašim nepřátelům, protože vy jim rozdáte vždycky více poškození než oni vám. Tedy v případě, že vy penetrujete a oni také, respektive pravděpodobně každou střelu penetrovat nebudou. AMXO
Bohužel mi zajelo, to bylo rychlejší ještě než to, ještě více než to doměřování tohohle děla, které je velmi rychlé. Tak už to vezmeme přes automatiku a ani takové rychlé, nebo ani taková rychlá artina, jako je AMX 13F3, tak nestačí uniknout. Tigr do věže vůbec není problém, ale on mě také dává. Ale to není problém, protože já mám hodně života. Já mám dokonce téměř stejně jako Tigr. A naprosto už si ho rozpářu. Není vůbec žádný problém. Mimochodem, podívejte se, třikrát mě zasáhl. A kam? Nad ten vlastně kulomet. Do té levé kolmé části. A i pak do toho spodku, který je velmi kvalitně naúhlovaný. Takže vidíte, že spolehlivost tohle pancíře je taková trošičku problematická. Ale já, když jsem za tenhle ten tank hrál, tak musím říci, nebo musím souhlasit s těmi, kteří říkají, že nakonec Tortoisa, želvák na 9. týru, který v podstatě v té větvi technologické se nachází právě po AT-15, nebo za AT-15, tak nakonec ten pancíř u Tortoise je možná nespolehlivější než na AT-15. Je to trošičku paradoxní. A tohleto se vám opravdu stávat nebude. Ale jednou za čas vás opravdu může takto někdo neskutečně, až jako řekl bych nesmyslně propárat, ale bohužel i takové je vodko. Většinou totiž budete s AT-15 sbírat ocenění jako chladnokrevný nebo ocelová zeď, právě protože ten pancíř je na svůj týr a hlavně proti sedmičkám a šestkám velmi, velmi podařený, velmi kvalitní a spíše vás budou se snažit nepřátelé trefovat do té věžičky, to je jasné. Ale jen tak si na vás někdo nepřijde. Tohle to byla spíše taková ukázka toho, že ne všechno, nebo ne pokaždé ten pancíř funguje bezchybně. To opravdu ne a když někdo na vás takhle najede, může se stát všechno. Každopádně tankista hrdina na Kareli se předvedl. Velká ráže, znamená to, že jsem i něco nastřílel. Celkem to bylo 4039 damage. 5 kg, škoda, že nebyl válečný, každopádně 1396 expů, kdyby se náhodou někdo zajímal o tankistu hrdinu a kolik na to potřebuje zkušeností, tak za takový počet zkušeností já jsem tankistu hrdinu dostal. I přesto, že jsem negoldil, vidíte, že ta munice nakonec něco stojí a když pálíte jako šílený, což jsem já pálil, celkem 31 výstřelů, tak nakonec vás to něco stojí, ale i přesto jsem viděl a slušně. Vypáleno výstřelu 31, ale zásahu 28, takže ta přesnost toho dělá na to, že já jsem takový slepoň a netrefím ani vrata od stodoly, tak jenom dokazují tyto hodnoty, že to dělo je opravdu velmi dobré, nejenom co se týče penetrace a rychlosti nabíjení, ale také právě díky té přesnosti a i době zaměření, která je velmi, velmi dobrá. Nakonec ještě nějaké to poškození ze vzdálenosti vyšší než 300 metrů, pouze 1190, takže většina v podstatě damage rozdaného byla z větší blízkosti a právě takhle AT-15 se musí využívat. A ještě bych připomněl ještě jednou ten souboj tam pod kopcem nebo pod tím balkonem s IS-6, KV-4, Tigrem, tam opravdu AT-15 ukázala svoji sílu a vždycky je potřeba využívat těch pozitivních vlastností toho tanku právě k úspěchu v bitvě, protože věděl jsem už od samého začátku, že IS-6 tam půjde, že to je hráč, který se takzvaně postará o tu hru a tak jsem chtěl být takovým špuntem, který zamezí, aby IS-6 kamkoliv dál pronikla. Prostě a jednoduše musel jsem to vzít
z tohohle konce. Nakonec tedy IS-6 neměla až tolik HPček, ale věřil jsem si na ní a myslím si, že prostě proti AT-15 s tou rychlopalkou není snadné se postavit s jakoukoliv hevinou 8. 7. týru tváří v tvář. Tak jo, tak to by bylo asi všechno. Já doufám, že se vám replay líbil. Případně můžete mi dát odběr nebo like, budu za to rád. A já se budu u dalších replayů těšit. Mějte se. We'll be right back.